Josefská vycházka. V sobotu 17. března jsme se opět mohli dozvědět pár informací z historie Mimoně. Spolek historie Mimoňská pořádal tradiční josefskou vycházku s průvodním slovem pana Jiřího Šťastného. Uděláme takový okruh, abychom přešli, nebo spíš osmičku, abychom tu čtvrtou část prošli celou. Začneme tady u Božího hrobu u muzea, ale o samotném Božím hrobě vypravovat nebudu. To je samostatná kapitola, dobře na hodinu. To bych strašně zdržovalo tu vycházku a to už většinou lidé znají. Ale řekneme si něco o budově muzea, o soše svatého Jana Nepomuckého. Nakoukneme k bývalé elektrárně, k bývalému hornímu mlýnu, vrátíme se sem, půjdeme k památníku padlých v první světové válce a nahoru Žitavskou ulici a po těch nových obnovených schodech na Letnou. Řeknu něco o výstavbě sídliště Letná, o škole, která tam vznikla, o těch obchodech, potom o areálu tělovýchovné jednoty Jiskry, o bývalé ruské škole dnešním gymnáziu, tenisové kurty, pak sejdeme dolů Hraničářskou ulicí na Pertoltickou, nakoukneme na kraj Pertoltic, na ten obnovený sloup Mariánský, co tam je, zastavíme se u sochy Panny Marie Kamenické na konci Pertoltické ulice, budeme Pertoltickou ulicí okolo Mytopu, rodného domu Josefa Tyleho, zpátky Lužickou přes Písečný most, něco o Písečném mostě, potom půjdeme k autobusovému nádraží, zase něco o jeho historii, na Kalvárii, k železničnímu viaduktu, Českolipskou ulicí zpátky na Kozinovo náměstí a Barvířskou zámeckému mostu, kde u vycházku asi tak za 2 hodiny ukončíme. Vy jste nám teď jmenoval hromadu zastávek, máte je spočítané? No, něco je. Máme taháka. 30, mám taháka tady. To víte, že jo, protože všechny letopočty si z hlavy nepamatuju a všechny roky, ale a mám to i srovnaný, takže to můžu předčítat. Taky řádili chřipky, nevěděl jsem, jestli na to neonemocním, tak jsem to zpracoval tak, aby s tím letím to mohl víc i kdokoliv jiný, kdybych nemohl. A tohle není vaše jediná vycházka za rok. Mění se ty okruhy, anebo mění se třeba informace? Tak předpokládám, že... Informace ty historické se samozřejmě nemění. Občas přibyde nějaká nová, ale okruhy se mění. Jednou jsme to dělali kolem Zámeckého parku, Zámecký park, jednou jsme dělali střed města. No jak si přeje šéfka našeho spolku historie. Je to vyčerpatelné, samozřejmě určitě ano. Spíš mě zajímá, za jak dlouho. Podle toho, jak to podrobně budete brát, ale typuju to, tak máme, dá se říct, je 6 městských částí, ale ta 6. to je malá část Ploužnice, tam celkem nemá cenu chodit, takže je to, dejme tomu, na 5 let každý rok jednu městskou část. Tak a když jsme u těch let, protože nasněžilo, my jsme se před touhle reportáží bavili o tom, že budete příští rok vycházku posouvat, tak možná pro zájemce řeknete na kdy nebo kdy se to tak plánuje? Budeme ji asi dělat, protože několikrát nám počasí nevyšlo a on ten termín svatého Josefa je takový dost nejistý, takže to asi posuneme přibližně o měsíc, někdy tak ke konci dubna. Když už na toho svatého Jiří vylezají hadi a štíři, tak už bude teplo a možná můžeme vylíst i my, aniž bychom se museli tak nabalit jako dnes. Já vám děkuju za rozhovor, pane Šťastný, přeju krásnou procházku. Díky.